vyděláváš, snažíš se, máš ambice a přesto pořád nemáš takové peníze, jaké si zasloužíš? Není to o štěstí, není to o tom, že bys byl hloupý. Je to o návicích, které tě drží na místě. Existuje hned několik důvodů, proč lidi nebohatnou. A já ti teď ukážu, jak se s nimi prakticky vypořádat. První důvod z 9. Nemají dostatečný přehled o svých výdajích. Pokud nevíš, kudy ti peníze utíkají, nemůžeš je efektivně řídit. Peníze postupně po menších či větších částkách nenápadně mizí, až se člověk někdy nepřestává divit. Jak s tím ale naložit prakticky? Trackuj si svoje výdaje. Buď to v budžetovací apce, v Excelu, nebo přímo v internetovém bankovnictví a aspoň jednou týdně si to projeď, abys měl jistotu, že ti to budžetování nezačíná ujíždět díky útratám za všelijaké nesmysly. Rozděl si ty výdaje pravdivě na nezbytné a volitelné a až si vytvoříš aspoň měsíc dlouhou historii, podívej se, jestli se z toho nedají 2 až 3 zbytečné položky osekat. Jestli chceš začít hned, vyjeď si poslední 3 měsíce historie z internetového bankovnictví a schválně, co tam najdeš za překvapení. Za druhé, lidé platí sobě až naposled. Co tohle ale znamená? Většina lidí nejdříve utrácí a až zbytek možná investuje. Bohatí lidé ale nejdříve investují a až ten zbytek utrácí. Takže pravidlo zní, nejdříve těmi investicemi zaplať sobě. Po výplatě automaticky a bez rozmýšlení na investice převed nějakou částku, kterou uznáš za vhodnou a můžeš si ji dovolit. Udělej to ale, i kdyby to měla být jen 500. Hlavní je to udělat a nečekat na to, jestli zbude. Protože nezbude. Pokud si tenhle návyk osvojíš, budeš brzo finančně dál než 95% ostatních lidí. Třetí past spočívá v tom, že hned jakmile lidi začnou o něco víc vydělávat, začnou i víc utrácet. Říká se tomu lifestyleová inflace a vede to k tomu, že jim ve výsledku nikdy nic moc nezbude. Moudřejší je si uvědomit, že ne pokaždé, kdy se nám podaří zvýšit příjmy, je hned potřeba zvýšit i svou životní úroveň. Ve skutečnosti nepotřebujeme hned novější oblečení, telefon, auto nebo jiné oblíbené odměny. Když zvládneme zvýšit příjmy a ponechat životní náklady, tak ze svahu rozjíždíme pomyslnou sněhovou kouli, jelikož se naše další finanční úspěchy budou už jen nabalovat na sebe. Takže praktický tip je, že když se vám podaří zvýšit příjem, zkuste ponechat svůj životní styl stejný ještě aspoň dalších 6 měsíců a případné životní a lifestyleové upgradey nechte až po tom půl roce. Další bod. 5x200 měsíčně nezní jako problém, dokud si neuvědomíš, že to je 12 000 ročně. Souvisí to s tím, že máme mít přehled o svých výdajích. Ale automatické předplatné a další typy automatických transakcí považuji za absolutní skem na lidi a samozřejmě geniální tah od všech biznisů, které je nabízí, že si to zaslouží být zmíněno zvlášť. Může to být předplatné 4 různých streamovacích platform, které nestíháš sledovat, licenci na hry, které moc nehraješ, permice do fitness areálu, kam už nechodíš, nebo automatické platby jakýchkoliv jiných služeb, které prostě reálně používáš minimálně nebo vůbec. Podívej se důkladně do internetového bankovnictví, co se ti pravidelně strhává. Dost lidí takhle narazí na něco, o čem ani netušili, protože na to dávno už zapomněli. A ještě jeden malý tip, pokud o nějaké předplatné opravdu stojíte a jde o nějakou online zahraniční službu typu Netflix nebo ChatGPT a tak dál, tak si před placením stáhněte VPNku a připojte se na nějakou nízkopříjmovou zemi typu Indonésie, protože potom vám to nabídne levnější pricing a to vaše předplatné bude levnější, než kdybyste si to kupovali standardně z Česka. Pátý fail je, že lidi utrácí, aby vypadali úspěšně a snaží se držet krok s těmi, kteří sami často žijí na dluh. Reality check. Image nerovná se bohatství. Opravdu bohatí lidé často žijí méně viditelně než ti, kteří se jako bohatí jenom snaží působit. Kašli na to, co dělají ostatní a už vůbec se jim nesnaž zalíbit flexením nereálného životního stylu. Ve skutečnosti je totiž ostatním jedno, co děláš ty. Kupuj si jenom věci, které ti opravdu zlepší život. Ne věci, co ti zvýší ego.
Šestá chyba je, že lidi odkládají investování. Myslí si, že nemůžou začít, protože ještě nemají dost. Pravda ale je, že nemají dost, protože nikdy nezačali. Ve skutečnosti opravdu není potřeba investovat 10 000 měsíčně. Stačí začít s malou částkou, protože délka času, po jaký necháme naše investice pracovat, svým efektem často převýší samotnou velikost odkládané částky. Takže úplně v pohodě klidně začni s málem a postupně to posouvej a průběžně se vzdělávej. 7. kámen úrazu je šetření. To zní trochu divně, šetřit je přece pozitivní, ne? Má to ale 2 úrovně. Když lidi chtějí, aby jim zbylo víc peněz, většinou přirozeně začnou šetřit. Jenže to není ten nejlepší způsob, protože šetření má limit. Naopak, zvyšování vlastního příjmu ten limit nemá. Lidi by se místo šetření měli zaměřit na vydělávání. Ať už jde o lepší práci, pokud už není kam růst té současné, nebo rozvoj vlastního podnikání, či alespoň side hustle. Zkus se každý rok naučit jednu novou dovednost a za 3 roky můžeš mít úplně jiný život. 8. problém je, že si lidi nestanovují finanční cíle s deadlinem. Cíle bez termínu jsou ale pouhé sny. Stanovit si jako cíl chci víc peněz nedává smysl. Potřebuješ vědět kolik a dokdy. Například chci mít do roka a půl zainvestováno 250 000. To už je velmi konkrétní a můžeš se tedy začít zamýšlet, jak toho dosáhnout a začít tím směrem vynakládat své úsilí. A poslední bod. Jsme průměr lidí, se kterými trávíme nejvíc času. Pokud se obklopuješ lidmi, kteří nemají vlastní cíle a zájem se posouvat dopředu, tak dřív nebo později touhle negativní a línou energií nakazí i tebe. Když si naopak najdeš okruh přátel, kteří se navzájem povzbuzují, motivují a pozitivně inspirují, tak spolu můžete sdílet i investiční témata, znalosti a zkušenosti a snadno tak dosahovat vašich finančních i jiných životních vizí. Těchto 9 návyků a podivných mindsetů tě může zbytečně držet chudšího, než musíš být. Nesnaž se je ale změnit všechny najednou. Vyber si jeden a v rámci něj udělej první krok ještě dnes. A jestli máš zájem o další videa na praktické rady v osobních financích, tak budu rád, když dáš odběr.